Dobrý den. A máme tady prognózu na další týden, takže se na ní podívejte. A protože já jsem vám chtěla ukázat, jakým způsobem k těm svým prognózám přicházím, tak vám tyto prognózy teď dělám tak, že se můžete podívat na astrologickou mandalu, kde vám ukazuji aspekty a postavení planet. A říkám a vysvětluji, jak jsem došla k tomu, o čem vyprávím. Takže se můžeme podívat prognóza na další týden. Prognóza od 21. do 27. 1., takže já jsem vám vytiskla den 21. horoskop okamžiku a to je den, podle kterého dělám prognózu, tvořím prognózu na ten další týden. Takže jdeme na Berany. Beranům vládne Mars a Mars se nachází ve znamení býka a je v konjunkci ještě stále s Uranem a s Černou Lunou. V životě Beranů se dějou situace, které se v budoucnu promítnou do způsobu jejich vydělávání peněz, ať už si to uvědomují či nikoliv, tak právě v současné době se rozjíždí v jejich životě téma, které bude mít něco společného buď s novým způsobem vydělávání peněz, s novou prací, s novým projektem, s novým místem. Ale protože všechny věci nevznikají okamžitě, tak berani možná nic netuší, nebo tuší, nebo už to připravují, nebo už náznaky vnímají. Co je ale důležitým tématem jejich života v současné době, to je přemýšlení o vztazích, a to o vztazích partnerských a o vztazích s dětmi. A berani si právě v oblasti vztahů budou v sobě dělat pořádky a měli by si dělat pořádky, měli by přemýšlet o tom, jak to mají ve vztazích současných a jestli a jak by to chtěli mít ve vztazích budoucích. A teď je čas, aby si zrekapitulovali situace nebo aby si připomněli situace, které by chtěli ve vztazích prožívat. A je také vhodné období zaměřit se na téma dětí, na děti. Čili berani se budou hodně zabývat, ale také se budou berani hodně zabývat svou kreativitou. Ta bude pro ně velice důležitá. Další znamení je znamení býka. Tak tady vidíme, že býci mají ve svém znamení stále Mars v konjunkci s Uranem a v konjunkci s Černou Lunou. Ta Černá Luna, která se prochází znamením býka, tam bude ještě několik měsíců, ale tato konstelace je pro býky velmi zásadní. V jejich životě se odehrává zvrat, ale velmi silný zvrat a buď už se přímo odehrává, nebo se chystá. A býci už by to měli cítit, protože konstelace Uran, konjunkce Mars, je neuvěřitelné překvapení, nečekaná situace, rozhodnutí, které býci budou muset udělat. A protože se u býků bude řešit hodně v tomto období téma bydlení, jak žiju, jak bydlím, s kým žiju, s kým bydlím, jak to mám doma, s kým bydlím doma, jaké je moje rodinné zázemí, tak se můžou dít situace kolem tohoto tématu. Další znamení jsou blíženci. Blížencům vládne Merkur. Merkur se nachází, už ho hledám, tady. Merkur je ve vodnáři. A to znamená, že vodnářské energie jsou energie o síle svobody, o přemýšlení o nových věcech a o nových plánech. Nové plány, které budou blíženci pod vlivem těchto energií dělat, se budou týkat rodiny, rodinných příslušníků a způsobu, jakým se bude v rodině fungovat. Blíženci budou přemýšlet a budou dělat nové plány. Nebudou to jenom plány o nové rodině nebo s novou rodinou, ale budou to také nové plány o jejich fungování.
Blíženci se nacházejí v období, kde přemýšlejí, jak získat více peněz a měli by si udělat nějakou radost. Další znamení je znamení raka a to znamená, že když se podíváme, zde je rak, rakům vládne luna, luna je rychlé těleso a raci se zaměřují v tomto období na to, jakým způsobem vydělat více peněz. Může se dít něco kolem jejich práce, kolem způsobu, jakým si vydělávají, anebo se mohou dít nějaká rozhodnutí, aktivity kolem majetkových věcí, kolem nějakých investic současných, minulých, budoucích. Radci se budou hodně rozhodovat a budou vnímat hodnoty. Hodnoty, lidské hodnoty budou toužit po tom, aby měli ve svém životě konečně stabilitu, klid, pohodičku, lásku. A protože raci nebo většina raků začala v minulosti s nějakou novou činností nebo s novým způsobem podnikání, tak se mohou právě v tomto období projevit výsledky, ale pozor, pracovně může někdo raky zklamat. Další znamení je lvům vládne slunce. Slunce se nachází ve znamení vodnáře a pro lvy je toto období velmi zásadní. Je to období, ve kterém se odehrává buď už přímo v jejich fyzickém světě, nebo zatím v jejich myšleních téma udělat zásadní změnu. Vytvořit nějakou novou životní situaci ve svém životě, vytvořit buď novou situaci, novou práci, začít někde znova nebo začít dělat něco jinak. A právě to slunce je v kvadratuře na Lunu a v kvadratuře na Mars a Uran. To znamená, že změna, kterou budou lvi plánovat, se může týkat také klidně práce nebo kariéry. Někteří lvi budou chtít podnikat nebo budou chtít být ve své práci více důležití. A protože slunce je v kvadrátu, tak se mohou projevit nějaké nesrovnalosti, buď v práci, nebo v kolektivu, nebo mezi lidmi, tak lvi by měli být velice opatrní a neměli by nic řešit horkou jehlou, nebo šít horkou jehlou, jak se říká. Další znamení jsou panny. Panám vládne Merkur. Merkur se nachází ve znamení vodnářů. Chtěla bych říct, že panny si jednak mají hlídat své zdraví, měly by si udělat nějaký období, ve kterém meditují, přemýšlejí, sklidňují se. Může se stát, že se dozvědí nepříjemnou zprávu, anebo je bude někdo pomlouvat. Panny by neměly být kritické ke svému okolí. Jestliže k někomu byly kritické, tak se jim to může teď vrátit. Panny, asi o tom budu ještě hovořit i v příštích týdnech. V současné době radši přemýšlejte, rekapitulujte a nedělejte nic zásadního nebo nic nepromyšleného. Váš čas přijde a už to nebude ani dlouho trvat. Další znamení jsou váhy. Váhám vládne Venuše. Venuše se nachází v Kozorohu. Váhy mají, toto je Kozoroh, toto je Venuše. Váhy mají období, ve kterém se mohou seznámit s někým důležitým. Mohou se seznámit s někým významným nebo mohou potkat nějakého člověka, který je úspěšný, skupinu lidí, která je úspěšná, firma, která je úspěšná. Váhy se mají naučit prosazovat ve svém okolí, aby si jich okolí všimlo a aby všichni viděli, jak jsou váhy úžasné. O to se budou váhy snažit, neříkám, že jim to vyjde teď okamžitě. Dokonce je možné, že na některé uznání od společenství lidí si budou muset počkat,
a můžou projít i zkouškou, která se týká kamarádských a přátelských vztahů. Štíři. Štírům vládne Pluto, už není obklopeno planetami tak, jak byli štíři v minulosti zvyklí. A protože v minulosti štíři prožívali období, které hodně změnilo jejich myšlení, hodně změnilo jejich pohled na lidi kolem sebe, teď jsou štíři v takovém období, ve kterém přemýšlejí o svých aktivitách pracovních. Může se jim zdát, že některé pracovní aktivity jsou pro ně přes příliš. To Pluto na začátku toho týdne je v kvadratuře na Luně v Beranu, takže někteří štíři se zatouží buď osamostatnit, anebo pracují-li v nějaké náročné práci, buď časově nebo náročné na energie jiných lidí, tak budou mít možná chuť si odpočinout, ale většina štírů jsou ambiciozní jedinci, kteří chtějí něčeho dosáhnout, ale právě v tomto období se pracovně kolem štírů dějí situace, které donutí něco v tomto směru změnit. Další znamení je střelec. Střelcům vládne Jupiter. Jupiter se nachází ve znamení vodnáře. A Jupiter ve vodnáři dělá kvadraturu na Mars a Uran v býku. Střelci budou přemýšlet o nějakém člověku, skupině lidí, který buď žije v cizině, nebo je cizí státní příslušník, nebo má něco společného s cizinou. Může to být člověk, může to být firma, může to být rodinný příslušník. Střelci mají se rozhodnou, že by se měli v něčem novém vzdělávat, že by se měli učit nové věci. Střelci si více začali všímat svých partnerských vztahů a střelci se budou někteří zabývat buď už přímo nyní nebo v budoucnu tématem, které má návaznost na bydlení, na způsob bydlení, na papíry a na úřady. Další znamení je kozoro. Ve znamení kozoroha se nachází Venuše, což je úplně super pozice pro kozorohy, protože když se Venuše nachází ve znamení kozoroha, tak kozorohové jsou krásnější, mají větší sex appeal, jsou líbivější, může se jim více zadařit, na své okolí působí příznivě a pozitivně. Měli by toho umět využít. Kozorohové přemýšlejí o investicích, anebo se budou muset zabývat nějakou buď nedořešenou investicí z minulosti, nebo novou investicí. A budu o tom mluvit ještě i v příštích týdnech, protože je tady řešení, které se týká majetku, které kozorohové sdílejí s někým jiným. Kozorohům vládne Saturn a ten je právě v kvadrátu na Marse a na Urana v býku. Může se týkat střechy nad hlavou, půdy, pozemků, nějakých řešení kolem této věci nebo kolem majetkových věcí. Vodnáři. Vodnáři mají ve svém znamení nabito. Ve znamení vodnáře stojí Slunce, ve znamení vodnáře stojí Saturn, ve znamení vodnáře stojí Jupiter, ve znamení vodnáře stojí Merkur. Je to velmi náročné, když se v jednom znamení kumuluje tolik planet, protože je to hodně energií. Jsou to energie, které hovoří o tom, že vodnáři se teď mají naučit prosadit. Mají mluvit o svých plánech, o svých pocitech a nemají prostě skrývat nic. Mají si dávat pozor na to, co budou podepisovat, mohou podepisovat nové smlouvy anebo dělat nové dohody a domlouvat si nová pravidla. Jupiter ve vodnáři bude dlouhodobě působit na vodnáře a ti chytří vodnáři ho mohou využít během roku 2021 ke svému osobnímu rozvoji. V současné době ovšem je Jupiter v kvadrátu na Mars a na Urana v býku, takže i vodnáři mohou řešit
zázemí, půdu pod nohama, střechu nad hlavou, svou vlastní půdu, majetek, který sdílí s někým jiným. Vodnáři budou toužit spolupracovat s někým novým, nebo sžít, nebo možná ani ne s někým novým, ale s lidmi, se kterými spolupracují, se kterými žijí a se kterými se setkávají, si budou chtít vytvořit nové smlouvy, nové dohody, nové podmínky, prostě budou si chtít v životě udělat pořádek. Další znamení je ryby. Rybám vládne Neptun, ten se nachází v rybách, to znamená, že je v domicilu. Neptun je v kvadrátu na karmické uzly, což může způsobit, že jsou ryby v takové pozici, ve kterých budou hledat smysl svého života. Proč jsou tady a kam směřují? Co se jim povedlo a co se jim nepovedlo? U některých ryb se mohou projevit buď zdravotní problémy, nebo půjdou na nějaké preventivní prohlídky, nebo budou řešit zdraví, o tom ještě také budu hovořit, ale ryby zažijí také buď v tomto týdnu nebo v příštím téma, ve kterém se něco změní kolem jejich práce, kolem spolupracovníků, kolem toho, s kým spolupracují a ryby se budou zamýšlet, s kým spolupracují, jestli mají klienty, tak jak to bude s klienty, jaké budou mít příjmy, jak jsou na tom ekonomicky, jestli věci, situace, učení a energii, kterou věnovali v minulosti do rozvoje své pracovní aktivity, jestli to mělo nějaký smysl. Protože ryby mají tendence někdy propadat smutkům nebo některé dokonce i depresím, tak bych doporučovala spíše, než sáhnout po nějaké uklidňující látce, sáhnout spíše po nějaké změně životního stylu. Tolik prognóza na tento týden a já se s vámi těším u dalšího týdne.